ale potom Selin, Falino a Calvanaro sa v Fonce. Opravdu dobré? No, já jsem moc nedýchala. Jo, takže dobré. Ne, já jsem se tak bála na ty kolmáky, on tak hlíží ty mazadí, ne, ne, dneska jsem se fakt nebála. Jo, já jsem maškala mi dneska v kapsahle. No, to jsem neměl, jo. Ne, ale dobře, já jsem tam přidělala, říká, ona jsem si blemca, on měl tak přišli. Ale držela jsem ho v kapse a mačka, a toho budu točit, budu točit a mačka. Tam vypadá hrozně, ale nepřijde stát. Vypadá, jo, předjel. A tomu to nikdo neřekl.